chytne mňoukadlo kočička Petra Srdíčková, límeček máme dole, ránu máme zahojenou na bříšku a vypadá to, že tady holčička zůstane a budeme ji umisťovat. No uvidíme, myslíme si, že by to tak mohlo dopadnout. Tak, jedro bonká má malinkou hlavičku a podstoupila vlastně kastraci. Ona má kam se vrátit, ale nejsou to úplně nejideálnější podmínky. Jsou to podmínky pro kočičku, kde může být, dokonce tam je přístup do domečku, ale není na ní čas a není to vlastně rodinka, která by si ji jakoby vzala chtěně. Takže takhle je to venkovní tulačka, která se tam přihnala a tak dále. Takže by bylo fajn, kdyby tenhle povídálek Petra Srdíčko, asi roka půl stará kočička, která tam rodila koťátka, aby vlastně našla nový domov. Je úžasná kočičí holka, probíhá odčervovací proces. Je to taková, ona i přibrala tady, jak papá pravidelnou stravu a tak dále, kvalitní. A je to prostě úžasná holčička, která by ráda bydlela. A je to mazlidlo, jo? Není to žádný ořezávatko. Samozřejmě, kdyby jsme se rozhodli ji umisťovat, nechat ji tady, ona by si nedřepla ve skupině, že by tam byla vyháněná, tak ji vrátíme tam, kde je zvyklá a kde je to pro ní jakoby nejideálnější, aby se zase psychicky nerozsypalo jakékoliv zvířátko, mluvím všeobecně teď. Takže přátelé, pokud chcete upovídanou drobonkou holčičku, princezničku kouzelnou, tak tady jednu takovou krásku máme. Ona vás všechny zdraví. Mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase. Malá hlavička, obrovské očička, obrovské, obrovské, obrovské. Poškrábem to takhle na hlavě, poskrábem to na bradě, poskrábem to na zádech, na noze, na druhé noze, takhle to poskrábem a ještě jednou na hlavě a ještě jednou takhle, jo? Takže mějte se krásně, nashledanou.